Nazdar bazar, já jsem Craftman a vítám vás u dalšího videa z Mineplexu. Dneska jsem tu s Minipaisem. Čuste lidičky. A jdeme si zahrát Hungry Games. Takže nám přejte štěstí. Jdeme na jo, to. To je potřeba. Já se zabít. Já taky. Jurenimo, oh shit. Oh, mohli běžet spolu a držet se za ruce. Hej, mohli jsme, no, tyjo, mohli jsme si dát posud, tak je to při tom. Zavletu, tyjo. Uslyším jenom to. Games. Okay. Tak jo, já běžím od čestek, to stejně nemá cenu. Já v čestce, protože... Tam seš, otoč se doleva. Nemůžu teďka, síla je moc silná prostě. No, tak já se s tím. Mám meč, bitch, a mám sprint i sekeru. Za tebou. Ok, pojď. Mám i sekeru totiž, teda mám já meč i sekeru. Sprint, protože jsem někoho praštil. To nedělej no, to je asi tak number one pitchovi, na co můžeš udělat. Já jsem myslel, že tě chce jakože to zabít, víš. Jako, mě chtějí tady všichni vždycky, já jako... Uduja! Kam odlítáš? Tady. Já zkusím rukou do A, kašlu na něj. Tady je bedna. Jo. Tady je beden. Pohoda. Všechno vybrakuju. Iron chestplate. Bro, do you even chestplate? Do you even chestplate, bro? Craftmane, no, tady máš chestplate. Mám kolhoty, boty a helmu. Hej, máš zbraň? Dík. Jo, mám prut. Já myslel jako zbraň, které můžeš zabíjet. Okej, okay, na. No tak furt lepší než nic, ne? No to asi jo, no. Jo, dík. Dem. Zlatý meč pro svoje zlato, co? Mhm, zlatíčko, aha. Další chestplate, pírka. Hele, jdem nahoru, tady většinou hodně lidí nechodí a jsou tam taky vychceně daný čestky. Okej, jo, jedna bacha za náma, jde někdo ze psem. Okej. To bychom asi dali. Dáme ho určitě, jenom nejdřív se na ně vybavím tak vychceně, protože tady bývá čestka. Tady... A zrovna teďka to není, to je jedno, ale tady bude určitě na 100%. Jo, to je crafting table. Tady bývá, takže tady je jedna. Aha. Hele, tady je jedna. OK. Kalhoty, pumpkin pie a kuře. OK, buď jenom opatrný. Jasný. Přibližuje se někdo? Hele, já mám plný chestů, já mám plný armor, ty taky. Paráda. Jo, okay, no. Musíme rychle nahoru, hele. Tam je to takový dobrý. Tady bývají čestky a městečko takový a málo kdo sem chodí, protože z toho všichni bojí. Samozřejmě oprávněně teda, ale jsem sem teda nemyslel. Teď nebude nikdo, protože jsme tu my. OK, hele, máme tady... Ou, já jsem ale úplně vybavený, ty. Budu rebel všechny, jak ten frame je otočím vzhůru. Další, maso, paráda, a... Ty jsi tam nechal rotten flesh? A jo, protože já nejím schnilý maso, víš, já jako držím dietu a... No tak ono, jako když nemáš nic jiného na jídlo, tak... To určitě, no, to určitě, já jsem taky nevděčný bastard. Hele, nechal jsi tu chleba. A vidíš, to ty česky jsem se ale nevšiml. OK. Kde seš? Craftmini. Někde, nevím kde. Kde seš ty? Jo, vidím tě, teda mám tě na kompasu. No, tak pojď. O, vidím tady další člověka, tady. Vidím další člověka. Jo, já nevím, kde seš, ale. Venku na hradbách. OK. A, to seš ty? Jo. OK, jdeš správně. Jo, pojď. Tebe, jo, pojď tudy, kudy jsi šel, kudy jsi šel. Tudy. Jo, ne. Počkej, tady bedna. Oh my god, to jsem vybral, pojď. Aha. Tady zase blbě, tyjo. Tady už někdo jako, ne, dobrý, tyjo, ty jsi to obešel. Oh, tamhle ale někdo je, dobře. Asi, oh, to je ten dinosaur, se kterým jsme si začali ze začátku. A on chce odvetu. Ježíš, já se zase tyjo, oni jsou dva. Jop, ok. Já jdu po dinosaurovi, upřímně. Taky. Tak ty běž po něm, já jdu po tady tom. Oh, fuck. Ok, dáváme solidně čočky. Já jemu ale... O, oh, větší! Já jsem zatím zabil dinosaura. Taky, tak paráda, každý. Je jídlo a diamant. Oh, shit. Tyjo, tak to bylo dobrý. To jo. Jeden iron ingot mám. Mám tři kompasy. Oh, tak to... Hej, já mám taky jeden, tak pohoda. A železný, teda ty chainový kalhoty. A mám jeden mushroom stew. Máš ty? Chceš zlatý kalhoty? Nechci, já mám železný. Nebo jakoby ty chainový, ale okay. Ty dávají jako železný. Dobrý. Hele, Craftmane, kde seš? Já tě nevidím přes ten. Někde si to je rovnou inventář. Ok, já jenom nechci, aby nás někdo překvapil. Oh shit, já jsem spadl do textu nebo co? Jdem na supply drop. Můžem, ale je daleko. Nemyslím si, že to stihneme, ale můžem to zkusit. Jsme vybavený, já si nemyslím, že jako se můžeme mít líp, takže jdem. Proč to neskusit? Jako, dělo by se diamantová zbroj, no. Kožo, ano, meč. Ale tak víc, jakože, Stáček stejků. Ok, jdem tudy. Podobně. Ale tudy ne, sakrát. Až tudy. Já jsem nestihl souřadnice, 1217. Když použiješ ten, když použiješ... Tak to jsme kousek, no. Jo, kompas, já to vždycky zapomenu. Kompas, tak. To bude dole asi někde, ne? Bude, já si asi...
Ne, přežil jsem to, dobrý. A víš, že takhle úplně šíleně riskuje. Vždycky skočíš a úplně, oh fuck this shit, man. Tak no. Se musí, ne? To takhle to dělají profi hráči prostě. Ano, profi kaskadéři. Teď vidím tebe a ne ten blbej supply drop. Ne. Ale počkej, už to někde cvaká. Cvaká někde tady, no. Já ho nevidím. A je někde tudy. Oh, dole je někdo. Oh, dole je někdo s železným mečem. Oh. Ježiš, to do tebe. Oh, pecka. Jo, běž. No, taky, jo. On je oslabený, já jsem mu dal taký čočky, že už ani neví, co má jíst k večeři. OK, jdem na něj. Jdu za váma. Tam jsou dva, tak já na to kašlu. Ne, tam jsou, pojď pryč. Dobrý, dáváme si to. Oni budou oslabený. Já, oh, já jsem toho jeho kamaráda úplně zničil. OK, dík. Jo. Je, a jenom má, to chci. Hlídej mi prosím záda chvilku, tady... Já mám železný meč. Tamhle další. Au, za tři srdíčka, děláš si kozy. Tak já ho zkusím zavřít do pavučiny. Hele, asi mám železný meč upřímně, ale... Jo, ano, solidně utíká. Solidně utíká. Počkej, já se jenom najím. Bailout, pojď sem ty. Pojď sem, neutíkej, žabičko. No tak týmoval jsi, tak to přijmi tvůj osud, ne? Přijmi tvůj osud! A můj skill. Já ho oběhnu. To by bylo už... Oh! Oh, dobře jsi ho ukončil. Paráda. A já jsem... Crafting table, já si můžu udělat damage. Já jsem ne... Wow. Já jsem bohužel nestihl to. Sebrat ten... Tam byl železný meč a mě to dalo do inventáře kraviny, takže ho... Mělo se 4 chlebu. Chceš něco? Ne. Přímě ne. Měl nějaký normální chest plate, neměl co? Nechal jsem tam ten, hele... Já tady máš aspoň 3 tohleto. Nemáš iron to? Nemáš náhodou... Iron to, no mám iron to. Iron match? Iron match mám, ale jeden. Tak dobrý, já si jdu udělat další, já mám materiál. Tak jdeme ten crafting table. A tak počkej, tak se ho neděli, já ti hodím pak svůj, protože já si udělám diamantový. Ty, on tu není! Tady není, oh my god, teďka nenajdeme workbench, ne? To je typický. Poslední místo. Ale to jsem někde viděl, jak jsme byli u těch hradeb. Hele, už jsme jenom 3, takže... No, to je hezky. Ale mě bacha na freestyle. OK. To je tamhle jedna, tak příhodně umístěná okay. Nahoře. Deathmatch zatím nedáme. A... taky si myslím. Oh shit. Dáme počestný deathmatch. Tady si to mohli... Musí to tady být? Kámo, normálně ne. Normálně ne. To je jasný prostě, jakmile my jsme našli věci, které potřebujeme vycraftit, tak všechny crafting table přesně tak, zmizely. Přesně tak. Všechny crafting. Ježišmarja, vlez do té zimy. Fú, ty kráso. To já jdu do toho baráku a tady najednou zmrzlo. Hele, dáme slash deathmatch, to nemá cenu tady hledat něco, co tady nenajde. Ale tam je celá hromada. No, to si děláš srandu. Počkej, tak já tam taky půjdu, když to startuje za chvíli. OK. Já mám ty tyčky, tady. OK, to stíháme. To je za mnou? Jo. Na, jo, ty už máš. Já mám železný. Tak dobrý. OK. Shiftni na chviličku. No, je 81 metrů tudy, OK. Jsme v dobrý kondici. Jsme v skvělý kondici. Přeju nám naši odběratelé. A můžeme to. Fréři, díky za podporu. Craftmane. Mám jeden šíp, hele. Craftmane, slibuješ na svou čest, že to bude poctivý deathmatch? Jasně. Dobře. Teď mě znáš přece, ne? Právě, že tě znám, Craftmane. Je, hele, ještě tady jsi nechal jídlo, ne? No, to nevadí. Já ho mám dost. Dobře, promiň. Promiň, mami, já už tě nebudu odporovat. Já se omlouvám. Už to nebudu dělat. Ale sebral tvoje semínka. Tvoje semeno nikdo nechce. Okay. To už jsem zdivil, hele. Začínáme. OK, tak počkej, jak to ten Simon Mart je dobře vybavený, takže vystřelím. První se zbavíme jeho. OK. Aha, tak ho netrefil. OK, jdem. Dobrý den, Simone! No, ty já vždycky praštím do tebe, to je hrozný. On chce týmovat, no tak... Oh, dobře, hele, já se vzdálím, oba si dobijem život na max, ať je to férový fakt. Jo, počkej, já si jenom vemu ještě tady nějaký normální bedrock. Jo, v klidu. Ale je to počestný deathmatch. Ale víš, jak stejně vyhraju, nemá šanci. Jo, mně to jasný. Koukejte, jak si věří. Věřím, no. OK, freeze. Já jsem teď zahodil své super bodky, to jsem úplně nechtěl. To bude napínavý upřímně, oba máme dobrý ten, no, dobrý vybavení. Jseš připravený, no. Craftmane.
Hele, kalhoty. Ten diamantový meč, to bude těžký, frajeři. Připravte se na těžký battle. Tak jo, asi můžu. OK, tak 3, 2, 1, teď! Haldy, už! Už, teď jsi mě podělal docela solidně. Se přiznám jako, zase, ty jsi se mnou úplně vyme! tak to bylo krásný. To bylo krásný, Kraftman je vítěz tohle. Férovýho duelu, gratuluju. Přesně proto se dobrý, tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký komentář, určitě se podívejte na Pajzu, nebo jak se to čte, kanál. A já se s vámi loučím a čau u nějakého dalšího videa. Jste frajeři.